Takže ahoj, víte tu další videa z hry Minecraft. Ano, je to Minecraft po další době. Po vlastně hodně dlouhý době. A je tu série, tohle bude série, která je fakt po dlouhý době, myslím, po půl roce zhruba. Kdy před půl rokem byl Mageros, ten pak skončil. Pak se to přesunulo na Hacktrack, to jsem plánoval natáčet z Hacktracku, ovšem v Hacktracku to po prázdninách spadlo. Já a nastartovalo se to, řeklo se, že má lidi týden na to, aby si napsali a hodila a jejich frakce tam hodí. Já jsem byl pryč a dva lidi od nás si toho nevšimli. Takže to se teď řeší, naše frakce. Jakože existuje, Hectory má na nějakých starých zálohách, ale ještě ji nepřesunul. A tohle je ten server, tohle je Hacktrack, ovšem Hacktrack není pouze o PvP serverech, jsou tady i další, například Survival, ale my jsme si to ukazovali. Survival běží, Shopne, Timrne, Creative běží, PvPčku běží a teďko nově. A právě to bude to, na co se zaměříme, je Skyblock, který běží. Survival jsem říkal? Myslím, že jo, Survival jsem říkal. Je Skyblock, který běží. Takže se tam doskáčeme. A to mě, ten Skyblock už jsem viděl tu mapu jednou a fakt mě hrozně zaujala a řekl jsem si, jo, to až půjde, tak to natočím. Takže už to jde, tak to natáčím. Tady je prostě nějaká hala velká, pěkná. Tady jsou typy cobblegenů, který si můžete udělat, 4 různý. Ovšem jeden nefunguje, tenhle ten myslím, že by nefungoval, ale nevím, ta voda tam možná začne dřív. Tenhle funguje a tenhle ten nefunguje, tady ta voda není nikde. Ba jo, počkat, je tam vzadu. Takže tenhle by taky asi fungoval. Takže tohle je základní hala. Z toho, co jsem si všiml, tady není žádný shop nebo tak, ale můžete si založit vlastní ostrov, pozvat na něj kamarády, anebo si portnout na ostrovy jiných hráčů. Tak, je tady hezký to, jak se tomu říká. Prostě výpis lidí. HT, co je HT? Jo, 5 hráčů celkem, na Hacktracku teď končí poměrně málo, je čas a kolik hráčů je online na tomhle světě. HT jako Hacktrack, jasně. Skyblock, tady jsem jediný. A je 15, je po půlnoci. Takže, základní komandy, založit, přidat a teleportování někomu. Takže dáme T/ Sky, to by mi mělo portnout na ostrov. Co se děje? Ah, dobrý, trošku zpoždění, ale jo. Tak jo, jsme tady. Je to tady takový, že máme víc ostrovů, na kterých každým je něco, takže si můžeme dotáhnout Skyblock opravdu parádní. Takže já jsem zvědavej, co všechno tady dokážeme udělat. Takže základ Skyblocku je, že nějakou hlínu a dostat listí. To by se mělo, co by se stalo, kdybych nedostal žádný listí. To by byl asi průšvih. Hlínu musíme šetřit. Tak. Kdyby mi nepadlo žádný listí, tak co se děje? A počkat. A kde mám lávu? A vodu? Tady na tom ostrově je určitě někde schovaný. Schovaná truhla. Nikde. Myslím, možná. Snad doufejme. Myslím, jak jsme v háji. Pojď sapling. Jo, mám jeden sapling. Řízový dřevo. Super. Takže teď už nebudeme muset. Furt by se mohl mít problém, že jsme v háji. Ale už nás takovej, protože. Kdyby padnul druhý, jak by to bylo ideální. Kdyby padnul jeden, tak mám potom, až to vyroste, zase šanci, že to nepadne. A pojď, padni. Už tady jsou ty lepky. Mám druhé, dobrý. Tak jo. Třebu galist vejš. Začnu skácet to dříví. Tyjo, ale fakt mě se malo, jak je to s tou truhlou, protože takhle si moc lávu. Tamhle je láva, jasně. V nedrovém ostrůvku. Voda tady je, super. A vidíte, tamhle to jsou ostrovy jiných, on je takhle hezky rozřazený, rozkouskovaný. Ale já stejně musím získat kyblík nejdřív. Mají tam něco postavený, nebo nemají tam nic postavený? No asi tam mají něco postavený, když tam je takhle voda, že jo. Není nic?
nějaký saplingy by se šikly, o což bude někde úplně nahoře nějaká česta, ne, to má asi ne, to bych asi už viděl. Tak, tohle předěláme na plenky, abych si z toho mohl stavět, ano, z plenek, plenky, to je bez tak sranda, že se tomu říká plank, neboli plank po češtině a plenky, jako v našem čísle, ale jako plenky i na mimina jsou, že jo, takže to je takovej fail. Jo, mě jsem si uvědomil, že mám vyplý zvuky v Minecraftu. Tak já si je trošku pustím. Na 6%, to by mohlo být dobrý. Oh, yeah, už mi tady vyrostlo krásně, super. Tak jo, já odkopuju všechno to dřevo. Je hezky, ten strom je větší, takže toho dřeva máme na začátek trošičku víc. Tak, o, tam je ledový ostrov. Jak víte, těch ostrovů je tady fakt hodně a jsou pěkný. Jsou hrozně, se strašně líbí ty ostrovy. Tamhle je glowstone dokonce. To já má být jako slunko možná. Nevím, ale je to super. Teď, když to spadne, tak kdyby z toho padlo, tak na ně asi nedosáhnu. Uvidíme. Tak. Už tady toho moc není, už jen tohle dřevo a pak nějaký ty dole, plus nám vyrostl nový strom. Takže saplingy už žádný. OK, tamhle je ten druhý strom, který mi vyrostl, což je super. A já bych se chtěl dozvědět, jak to je. Fakt s tím, tamhle někdo postavil hromadu hlíny to udělal. Začíná se stmívat, teď je tma. A já nemám čím si posvítit. Možná se musíme pro tu lávu dostat, no. Možná se musíme dostat na ten lávový ostrov a tam si udělat kobočen. Možná, možná taky ne. Možná tady ta truhla bude. Uvidíme. Odkupeme celý tenhle ostrůvek. Chtělo by to světlo. A víte co? A, ah, sapling krvnu. Uděláme ho. Uděláme světlo. Uděláme si tady. Tak to. World saved. Někdo zachránil svět. Yay! A uděláme si, musíme dostat nějaký telo, tamto, jak se tomu říká. Nějaký 9 kamenů, abych si z nich mohl udělat truhlu, trapec. A posil rozsvítit si tady, protože tohle je tak málo světla. Ne, počkej, tu máme to ještě trošičku jinak. Všechno to tady skácím. Nejdřív to skácím všechno. Třeba si udělat na tom ostrově trošku pořádek. On je dost malej. Furt je větší než normální skateblock. To je dobře. A ty hlíny tady je o poznání víc. Ovšem, furt málo místa, než abych tady dělal něco většího. Což já chci teďko. Takže já to budu se tady odkopat. Ten strom jsem dal doprostřed, aby saplingy nespadly dolů. Ale zjistil jsem, že teď jsem zjistil, že tam šíleně zaclání. Jakože jo, fakt tam zaclání. Ale už mám 3 saplingy. Zdá se, že o saplingy nebude. Saplingy nebudou problém. Tak, no pojď. To by byl skopaný ten první strom. A teď mě napadá, že my nemáme ale dřevo z toho prvního stromu. No. No, OK. To znamená co? To znamená, že to dřevo oukový je teďkon cenost, protože už ji nezískám. Jako získám, protože nejspíš na jiném ostrově ji získám. Ale stejně se k ním budu chovat jako k cenosti, protože zatím jí mám málo. Takže já udělám trulu. Ten měsíc naštěstí poměrně dobře svítí. Tam odložíme cenosti. Teda teďkon už je to dřevo. A co tady jsou ty hlavy? Odkopem hlavy. Ty tady jsou zbytečně. Trošku tady uděláme pořádek, já jsem myslela. Ne, ona mi spadla asi dolů. Bude tady někde? Ona fakt asi spadla dolů. To mi neříkejte, že jsem přišel o hlavu jednu. Ne, přišel dobrý, tady. Už jsem se lekl, že nezískám nikdy hlavu. Tak, květinka, ano. Musím jít, tak, super. Tady by se hodily nějaký ty. Super, jedny sídy mám. Takže můžu pěstovat obilí, odložíme to všechno až na krum, ten si chci nechat. A jdeme to postupně schazovat tady, tuhle hlínu.
Ne! Ne, jedno spadlo dolů a já to viděl. Ajajajajaj. Kdybych to neviděl aspoň. Ale to vidíte ho? A lukostřelec taky. Kdybych to neviděl, tak co oči nevidí, srdce nebolí. Já si vidím zajímavé, když nám lomeno Sky, jestli mi to porta sem, nebo jestli mi to založí nový ostrov. Počkat. Tak když dám lomeno Sky, tak stane co, jo, jsem tady doma. Dobrý. Takže se to na mě uložilo a vždycky se portím na něj. To je příjemný. Tak jo. Tady dost hlíny, což je dobře. Přehlína je poměrně hodně cená na skyblocku. A je potřeba. Fakt potřeba, zjistíte, že když chcete dělat něco většího, tak sice máte... Redstone dostanete tady taky na skyblocku, to se dá už dneska. Ale prostě hlínu ne. Hlína získat nejde. A to je problém. Další věc, co si musíte hlídat, je abyste si nezrušili všechnu tu... Za prvý vodu. Nemusím si zrušit vodu. Aspoň dva kusy vody si musím nechat kvůli rozmnožení. A taky si musím nechat trávu někde. Vyrostlou trávu. Tak jo. Já vezmu ten krump, jo, mám v inventáři, super. Odkupu tyhle dva stony. Tak. A uděláme plošinu. Uděláme takovou větší plošinu, která bude zde a na ní budeme pěstovat stromy, protože ty jsou očividně za začátku teď jediný zdroj bloků, jelikož nemáme na cobble gen, protože nevím, kde je láva. Bude paká na to potom skopávat, ale až budu mít víc bloků, tak pod to udělám vrstvu z dalších bloků a pak tohle to bezpečně odkopu, ale zatím nemám. Teď kdyby mi vypadl shift, tak se zblázním, protože přijdu o hodně hlíny. Možná bych si ji neměl brát tolik najednou. Ještě zde. Jak vidíte, ten okraj je poměrně blízko. Tak jo, máme tady dost toho. Dost hlíny. A jdem tam vysázet stromky. Tak, plop, plop. Tak, teď jen čekat, až to vyroste. Co můžeme dělat teď? Co můžu dělat teď? Tamhle je láva. To je super, ale já dokud nebudu mít kýbl, tak si stejně neodnesu. Je hloupý. Tamhle je taky nějaká láva, tam je iron dokonce. Iron železo prostě. Tamhle jsou nějaký stromy. Tam ty ostrovy, já už nevím, který jsou pod jeho a pod který jsou pod mým. Když pak tam jsou i diamanty, takové věci. Tak, co bude? Skočím dolů, abych se podíval, jak to vypadá ze spoda. Hop. Jo, takže je to poměrně velký, vysoký ostrov. Tak, když umřu, tak se stane co? Tak jsem tady. Opustil jsem, jo, to hlídaný ostrov prostě, takže Sky. Tak já jsem zase tady. No ale co teď? No je tady ještě hodně toho, co můžu skopat bezpečně. Takže to skopu. Nechci vypouštět vodu ven, to by nebylo úplně fajn. Kdyby se mi tady začala voda rozlívat. Ale jako třeba tady to ještě takhle to skupat tady můžu. Vypod tím blok nebo se propadnu. Dobrý, je. Že se nepropadnu. Tak. Tak, trávu si samozřejmě nechám. Tady asi tamhle ten blok nejspíš bude na trávu, protože to je hned vedle toho jakoby. Hned vedle vody, takže to stejně sundat nemůžu, protože bych to tím zatopil. Tak. Začíná se rozednívat, super. Tamhle začíná rozednívat, tamhle zapadá měsíc. Asi. Už páně to vypadá pěkně. Tak, tuhle si dáme jinam už. Protože tam to trošku není dobrý. Dáme si ji semhle třeba. Nalazíme do toho všechny věci. Všechny cenné věci. Tak, to si nechám. Jo, už vychází sluníčko.
Tak. Tohle to dám pryč, to už tady taky být nemusí. No, zdá se, že tady si člověk musí i vymyslet, jak získat Cobble Gen. I to je poměrně vzácnost. Takový jako Double Survival. No, uvidíme. Tady to je dvourství, takže tady to můžu odkopat. Tady taky. Takhle hezky to můžu všechno dát pryč. A nikdo se na mě nebude zlobit. Super. Tak to tady odložíme. Chtěl by to se přesunout někam úplně jinam, ale nemůžu, protože jsem fixovaný na tu hlínu. Na vodu teda. No na hlínu konec konců taky. Fakt není pod tím někde trůla schovaná, by mi dost pomohlo. Zdá se, že ne. Každopádně teď mě napadla jedna věc, kterou udělám. Protože je tam někde pode mnou přímo jakoby jiný ostrov, takže co já udělám, je, že tady odkupu jeden písek. Ten vezmu, uklidím, protože je cenej. A půjdu se podívat po vodě, co teda je pode mnou. Ano, přímo pode mnou je ostrov. To je super, tam by mohlo být něco užitečného, ale já si myslím, že nebude. Možná nějaký ty suroviny, restom tam vidím. Ale jakože truhla třeba s kyblíkem tam asi nebude, předpokládám. Super, ostrov je úplně celý pod vodou. Vážně, on je úplně celý pod vodou, tady není suchý místo, všechno pokryla voda. Znamená, že jsem se proudem trefil do jednoho z nejvyšších, no úplně do nejvyššího místa, koukám. No super. A co je ze spora na tom, je tam nějaký diamant aspoň nebo tak, to by bylo fajn, mít diamanty na skyblocku. A tady se dá dýchat. Shit, ups, to jsem nechtěl. Můžu udělat třeba... Jupi, skáču dolů a teď umřu, a nebo ne. Jo, umřel jsem. Ale jde to, můžu se portnout nahoru zpátky. Tak, vyrostly ty stromy, nevyrostly. Takže já se fakt asi budu muset dostat jinam. Jo, víte, co já budu muset udělat? Já budu muset získat kyblík. To půjde, to půjde. Já musím počkat, než mi vyrostou stromky. Jasně, já počkám, až mi vyrostou stromky, to udělám asi střih. Potom pokácím, nebo udělám start, natěním si více do stromků, abych měl hodně dřeva. Z dřeva si udělám ty plenky, udělám tady, dál bude mi udělám plošinu, kde se mi v noci nasplňují zombíci, pobiju zombíky, budu hodně dlouho být zombíky, až mi z nich padne, No prší, jak se to úplně změnilo. Až mi z nich padne Irony 3. To bude trvat dlouho. Asi 3 Ironu bych mohl zvládnout udělat kýblo. Ne. Tamhle jde mu Irony. Tamhle na tom ostrově se mi zdálo, že byly Irony. Jasně, proto to tady není kyblík, protože on se dá získat poměrně jednoduše. Já nevím, jestli vyrůstí stromy. No, takže já počkám, až vyrostou stromy. Pak je asi společně skácíme, nebo uvidíme ještě. Ale zatím, za chvilku se uvidíme. Ne, za chvilku se uvidíme, uvidíme se za 3, 2, 1, teď. A jsme v noci. A je tma. A vyrostly jen 3 ze 4 stromů. A čeká jsem na to 20 minut. A proto se přihlásím v tmě, protože už na to nechci čekat dál. A jdeme skácet. To je taky debilní zrovna, že já si vezmu tady jeden blok dříví, abych mohl vylíst takhle, jups, takhle ne. Tamhle to půjde. V noci a prší, to je skvělá kombinace. Takhle od zhora, abych mohl tady ze zhora bezpečně skácet to listí, ze kterého vypadnou snad ty saplingy. Doufejme, musí, protože jinak jsem namydlený. Ale to dřeva je tady fakt hodně, teda listí tady fakt hodně, takže se nebojím ani. Říkám, teď se nebojím a za 5 minut, vydávám ve dřevo, už to vidím. Už to vidím. Protože mi zatím nepadl ani jeden, no, to je trochu znepokojící.
Jedno, druhé. Teď padly ty dva hned za sebou. No, pojď, padej, padej. Padej! Řekl jsem, vypadni. Vypadni odsaď, teda vypadni z toho dřeva. Ne, ty ne, můj milý diváku. Ty zůstaň, ty nepadej, ty nikam nechoď. Snad nepadnu tamhle, proto bych spadl někam do pryč. A mi se kvůli tomu nechce. A, třetí, dobrý. To znamená, že se mi aspoň vrátily tyhle tři stromy. Ne, počkej, já mám čtyři, super, takže už mi to vyneslo jeden. Tak, tady máme nějaký to dřevo řízový. To svítí úplně. Jo, já jsem vám neřekl, že mám shadery, no ale to jste si asi všimli. No, mám shadery, hraju s shaderama. Wow, protože shadery jsou sakra cool. A vypadá to s nima prostě úžasně. Já je zbožňuju shadery, já jsem myslel, že bez nich už prakticky nedokážu hrát, protože bez toho se mi to nelíbí, že se to mají hnedky ošklivé. Já to s vámi ukážu na porovnání, třeba teďkon. Tenhle úžasný pohled, tahle scenérie, vidíte, jak je úžasná. A když tam vypnu shadery, když dám non. Fuj, to je ošklivý. Tam je prostě jenom takhle, hnusně to tady je. Hnusně to nesvítí, je to takový nepěkný. Ten déšť je úplně modrej, jo. Prostě fuj. Fuj, je to hnusný. Motion blur, já chci motion blur. Ale když dám tohle. Tak to je pánečku jiný pohled. To hned vypadá líp, jako. Jak prostě člověk vidí ve vzduchu tu vlhkost, jak je mlha prostě. Tu vlhkost z toho deště, úplně ten deště je nepříjemný víc, jakoby prostě člověk má pocit, že je mokrej, prostě je úplně nepříjemný, to je atmosféra, to je prostě úplně jiný, to prostě normálně Minecraft nedokáže takovou atmosféru. S těma shaderama, to vypadá skvěle. A to byste měli vidět i jiný věci, než tohle třeba. No, zrovna tohle vypadá hodně hustě. A teď, ale jak prostě přestalo pršet najednou, zrázu na ráz. No, výhoda je, že neprší, nevýhoda je, že to přestalo zrázu na ráz, je to taky nepěkný, ale nevadí, hlavní je, že neprší. Tak, jsem tu stále sám, je 48, takže za ten čas můžete spočítat, že fakt to bylo skoro 20 minut, to nějakých 17, abych nekecal, nebo tak. Takže jsem na to čekal fakt dlouho, na to dříví. Tak tady skopávám to listí ručně, to mi připomíná starý dobrý časy, kdy prostě to ještě alfa někdy, no alfa. Nějaká jedna z sedm možná, myslím, matně si vzpomínám, nevím. Kdy ještě nepadlo, neopádávalo listí samo, když to museli skopávat samotný. Když jste odkopali strom, tak jste museli skopat i to listí, protože tam zůstalo jinak. Tyjo, to bylo něco. A to ještě třeba, nebo byl server, ale my jsme s kámošema na základce neviděli, jak to jako prostě založit prostě. Na YouTube na nějaký návody moc nebyly, nebo jakoby věděli jsme, ale ono to nefungovalo, protože jsme měli všichni nějak jakoby neveřejný IPiny. Takže jsme se na sebe nemohli koneknout a takovýhle věci a bylo to šílený ten. A to jsme hráli jsme jakože multiplayer v uvozovkách tím způsobem. Že tam byl v tom varézáckém launcheru, tehdy jsme byli ještě všichni varézáci, v tom varézáckém launcheru bylo jakože backup, jakože udělat zálohu světa. Tak vždycky jsme to měli 2-3 dny, pak jsme udělali zálohu světa a poslali jsme to dalším kamarádovi. A takhle se to prostě mezi náma točilo. Já teď přemýšlím, že máme omezený počet stonů, dokud neseženeme ironu. A takhle jsme si to prostě ve třech nebo ve čtyřech prostě posílali po dvou dnech vždycky. Jsme to poslali tomu dalšímu a tak se to tam točilo. A měli jsme tam na tom světě každý svůj barák, tyjo, no jako hustý. A já vám koukám, že i irony dva jsou tady takhle, ale jsou jen dva a já potřebuji tři na kyblik. Jak získám kyblik a dostanu se k lávovému ostrovu, tak máme vyhráno. Já musím dostat ale ten kyblik a pak se dostat k tomu ostrovu, ten je dost daleko, jako. Což je trošku nepříjemný, tady je, tenhle ostrov celý skopáme. Dvě irony jsem tam zahlídl a třetí, když tak tam je na našem. Takže to už tři irony v podstatě máme. Ale furt nemáme stone na vpec, ale to teď tady získáme nějaký ten stone. Tak. To jak je úžasně, prostě to dřevo vypadá skvěle s těma šidrama. Wow, tam je láva. Tam to kápla láva. No.
To by nemuselo být hezký, kdyby na nás vytekla. To by mohlo znamenat jako celkem problém. Vidíte, jak to kapé. A já nevím, kde je, ale to je problém. Musím si dát bacha, abych z tohle bloku nekapé, takže tady nebude. Tohle bude taky bezpečí, doufejme. Tak a ještě tamhle ten. Víte, co já tady mám takový jakože improvizovaný schodiště, tady bude začínat. Tak. Abych vyšpal nahoru. Doufám, že mi nepřeskočí jiskra na to, protože by mi to mohlo celý chytnout. Ale když tak je to jenom dřevo. O, jasně, lávové jezírko. Takže o žádnou lávu nesmím přijít, to znamená, že já udělám. Láva bude celá komunita. Tohle. Tak. A je to. Mám 3 irony, což je přesně na kyblík. A mám dokonce i tu lávu. Takže win! Za dnešní díl stihneme Cobble Gen. Což na Skyblock je jako úplně nemoc dobrý. Strávit celý díl Cobble Genem. A počkat. Já ještě nemám ale dost, já potřebuji ještě 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já ne, nepotřebuji, potřeboval jsem jen 5 už, protože to je z 8, ne z 9. Takže hot topic. Super, máme pec, sem hodíme někam. Který nerad spadnou dolů, ale už tam nechci zároveň upásnout tam do dřevo. Toho není taková škoda. Tak. Co teďkon? Teďkon uděláme nějaký charcoal. A uděláme ho víc trošku, protože budeme potřebovat i na pochodně. Škoda, že jsem všechno třeba předělal. Ani jsem ho nakonec nepotřeboval tolik. No, to je jedno. Tak. Ale jenom z toho. No, tak to budou 2 charcoaly asi. Ne, jenom jeden. To není úplně fajn. Víte co, uděláme to takhle. Vypalíme ty 3 a pak až zbude, tak do zbytku šoupneme ty outpudy a získáme další šarkou. Ale já chci tím dřevem jako šetřit. Ten oak snad bude v pohodě, snad to někde sebereme. Ačkoliv nevidím ho tady. To bude tamhle dole, ne, to bude tamto dole něco jiného. Tamhle taky nahoře ne. Ono totiž možná tohle z toho by měl padnout normálně oak. Asi. Dáme to je jungle možná, já nevím. Přesně nepoznám na dálku. Tak, máme irony. Jako irony jsou taky vzácný. Sice se dají nějaký najít, jak vidíte. Ale furt jsou hodně vzácný. Doběhneme pro lávu. Tak, vyskáčem nahoru. Tak, máme lávu. Wow, a ono je hodně. Ono, budeme mít víc lávy než jednu, což je hodně dobře, což je hodně hustý. Protože na Skyblocku je i láva šíleně cená komodita. Uvidíme, buví, co všechno dokážeme díky tomu vyrobit. Já myslím, že tady dokážeme vyrobit velké věci, díky tomu, že to je trošku jakoby jinak pojatý. Tak, jdeme udělat Cobble Gen. Tohle hodíme do díry. Prozatím, tady vezmeme vodu. Jsem rád, že je to víc než jeden blok. Tak, uděláme tady nekonečný zdroj. Takhle. Tak, teď tuhle vodu můžu zlikvidovat. Ať už tady neoxiduje. Super, takže teď tady můžu celý vyrovnat, odkopat to. Zítřek jen ten písek. To bude taky cená komodita. Ačkoliv tamhle je pískový ostrov taky, ale... Stejně to bude cený. To je prostě každý blok, který nemůžete namnožit, je prostě cený. Tak, ještě musíme nějaký blok trávy zvolit. Ne, protože jsme v ohlínu. Takže tenhle, tebe bloku, tebe volím jakožto travnatý blok. A ty tady zůstaneš. A budeš tady viset a budeš schovávat trávu. Já tady všechno ostatní odkopu a jenom ty budeš mít trávu na sobě. Za tebou si pak zajdeme, až budeme potřebovat zvířata, aha, nebo prostě travnatý plochy. To bude taky pakárna vodit tu trávu takhle přes celý ostrov. Toho skopu. Tady ne, tady už jako moc sláva.
Moc lava. Tak, hezký. Ups, jsem to držel shift furt. A teď teda musíme udělat dát dokopy nějak ten cobble gen. Takže. Můj styl, který vždycky dělám, naprosto jednoduchý. Takže. Tady udělám díru, do který poteče voda, kterou plásneme semhle. Tak. A semhle plásneme lávu, takže potřebuji udělat takhle. A tady bude příchod. Super. Takže. Voda. Plop. A láva. Plop. Aha, tak příště bude tady. Tada! Máme cobble gen. Jo, tady jsou ještě taky další fígle. Například, počkat, jak ono to bylo. A tohle vezmu, hodím to semhle. Ježiš, ne. Ještě mi to nezaplavilo tu lávu. Tak, například fígle, že odkopu tenhle blok. Postavím se takhle před to hezky. A ještě pak je další fígl, na který budu potřebovat ještě trošku stonu. Nějaký schořel, ale nevadí. 7. 8. To je dost, to stačí. A to udělám furnace. Vím, že už jednu mám, nebojte. A furnace hodím za to. Tak. A trik spočívá v tom, že já, když budu kopat, já mám sice dřevěný krumpáč, ale ono to jde i s kamenem. Tak i tak to vyjde. Že já, když budu kopat takhle, tak můžu držet, protože tu furnace nikdy nedoskopám. Vždycky ten server dřív tikne a dřív mi tam se zaplaví voda, než bych to doskopal. Takže teď bych teoreticky mohl zatížit myš. A jet. A jet, a jet. A hrát si na mobilu, koukat na telku, cokoliv. Což asi pak i udělám, ale ještě si musím, než to udělám, sehnat. Hele, tady už vyrostly další stromy, to je super. Udělat nějaký ty. To si chci nechat zatím. Třeba ho fakt nikde potom nezískáme, to by byl problém. A počkat, tak co dá zjistit? Je tady někde bříza? Tamhle to nebude bříza. Tamhle možná bude, ne, to je ty. Ale jo, tamhle možná získáme ten oak ještě potom. Správně si chtěl pojít, to není bug nějaký. Takže uděláme světla. Tak, tady to oddělíme, protože tam zatím světla dělat nechci. Protože to by bylo hodně světla potřeba. Jo a taky se mi líbí, jak svítí ta troška, když ji držíte. Což se hodí hrozně pro caving například. Tak, F3. A světlost, kde to je tamhle, BL, je to tady, tahle jedenáctka. Takže nesmí být menší než 7. Když je menší než 7, znamená, že se tam můžou mobové spawnovat. A přesně to my nechceme. Koukám, že ten ostrov je dost malý, takže bych mohl přeci jen to světlo dát možná i... Tohle bych spadnul. Tady se skočím v oblok níž, tady nechci. Tady máme všude světlo, takže znamená, že tady všude je v noci bezpečno. Támhle... A já to osvětlím, protože ono je to fakt má krátk blízko. A já koukám, že těch torší mám poměrně dost. Takže tady je všude osmička. Sedmička může být a šestka už je špatný. Oh, to jste slyšeli, můj vybíjecí si telefon. Jestli jste slyšeli to. Tudun. Takže teďko na mě kape láva. To byla sedmička. Jste si mohli všimnout, že jsem tam tu trošku stejně dal. Ano, dal, protože sice už to bylo v pohodě, ale nebylo to pěkný. Tak ještě se podívám tam nahoru na špičku toho. Tam nejspíš taky bude světlo od té lávy. Ale pro jistotu, jo, je tam desítka, což je bohatě dostatečný. Tak. Já do příštího dílu nakopu nějaký kobl, nějaký to dřevo, že už na oboje máme cobble gen, super. A v příštím díle bychom mohli možná se dát do stavby nějaký farmy na jídlo, nebo no, budeme se muset dát nějakou provizorní farmu a trošku tady zkrášlíme ostrov. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. A my se uvidíme v dalšího dílu z téhle série, F3, a
těším se, uvidím, počkat, jak to říkám vždycky, se uvidíme u dalšího videa, ne, já doufám, že se vám video líbilo a my se uvidíme u dalšího videa, takže čau.